šermířské vystoupení, střílení z luku, skákací hrad, guláše a spousta dalšího. I tak to může vypadat Den obce v Týnci. V Týnci se během roku koná spousta akcí, ať už to jsou krojované hody, sešlosti mužáků a jiných spolků, nebo třeba fotbalová utkání. V Týnci ale není akce, na které by se sešla opravdu celá obec, bez ohledu na to, co koho baví. A právě proto vznikl Den obce. Máme tady první obecní den a ten jsme udělali proto, aby se ta dědina potkala aspoň jednou za rok. Dřív se potkávala na hodech, což už není úplně pravda, protože všichni tomu folkloru úplně nejsou nakloněni, ale tady si vybere každý. Máme tu od historického souboru Novus Origo přes folklor, pohárek, byly tady naše mažoretky, zuzánky. Takže úplně si může přijít na své každý. Máme tady 4 guláše, které vaří naše složky, ať jsou to myslivci, mužáci, hasiči, fotbalisti, které zastupují jiné mužky, rybáři nám tady dělají ryby, takže je to takové setkání celé dědiny. Ten program jsem nějakým způsobem tvořil já, jestli můžu být trošku neskromný, s tím, že jsme se snažili navázat na tu historii toho Týnce, protože určitě víte, že Týnec patří k jedním z nejstarších obcí tady v regionu, už 1030 kníže Břetislav I. daroval Týnec kostelu svatého Petra v Olomouci a potom v následujících letech tady stála tvrz na obranu tady tohoto území, takže proto je tady ta historie vidět a pozvali jsme si skupinu, jak už jsem říkal, historického šermu Novus Origo. Můžete se nám nějak představit jako spolek? Určitě, tak jsme Novus Origo Spolné a vůbec z Vysočiny a působíme už asi tak zhruba přes 10 let. Teď nevím, jestli nekecám. A jinak se zabýváme fire show a historickým šermem hlavně. A co jste si připravili dnes na Den obce v Týnci? Tak zrovna dneska tady máme historické ležení, jak můžete vidět. Pak tady děláme dvě scénky, takový divadlo pro děti spíš. A na večer fire show hlavně. Jakou vy konkrétně máte roli v tom vystoupení? Tak v jednom vystoupení mám takovou roli namyšleného pána. To mi půjde. A v druhým já konkrétně teda nemám nějak moc významnou roli, tam jsem jenom ožralej. To mi taky půjde. A jinak co se týče fire show, tak tam vyloženě vystupujeme tak nějak všichni ze vším. A jak dlouho už se vy konkrétně tomuto věnujete? Asi tak zhruba 9-10 let. No. Takže vás to celkem baví, co? Jo, tohle musí bavit, jinak to nejde. Jak už jsme ale slyšeli, program byl o něco pestřejší. Dneska jsme vystupovali s tanečním pásmem Mijavské tance a Hudské tance. Ty Mijavské tance jsou ze Slovenska a Hudské jsou z Uherského Hradiště. Neproběhla žádná extra příprava konkrétně na tuto akci s těmito tanci? Tak my máme vlastně naskoušené vlastně na sezónu, co budeme vystupovat, takže asi tak, no. Co nějaké občerstvení? Je libo guláš? My jsme si dneska pro lidi připravili vůbec žádný guláš. My máme flamender. My jsme chtěli úplně něco zvláštního, aby těch gulášů tady nebylo tolik. A co na to říkají lidi? Chutná jim? Lidi na to říkají, my už máme 3/4 kotle prodaného. Zabýváte se tím nějak i mimo tuto akci? Letitá praxe našeho šéfkuchaře má strašně špatnou manželku, která vůbec nevaří. A co na Den obce říká starostka Týnce? Zatím se vyvíjí velice pěkně. Jak jsem říkala na úvod, naším přáním bylo nabídnout našim občanům pěkné odpoledne v tomto krásném areálu.
které je přímo náruč pro bezpečí pro děti před silničním provozem tady u vinných sklípků. Zvukově je to odhlučněné pěkně. Takže chtěli jsme, aby tady naši občané a hosté strávili pěkné odpoledne. Aby se pobavili a pro všechny věkové kategorie, pro malé děti, i dospělí, nejmladší, i úplně nejstarší. Chtěli jsme dát trošičku dohromady a vytáhnout je od televizoru, od počítačů, aby byli trošičku líp soudržní. Jsem ráda, že tady jsou i místní, i hosté, ale myslím si, že místních by tady mohlo být trošku víc. Co říkáte na program? No, program je úplně skvělý. To je práce našeho místostarosty. Ten je krásně postavený a má gradaci a večer počítám, že skupina Graf všichni pěkně pobaví a lidi se odvážou, budou se dobře bavit a bude to moc fajn. Jak už naznačila paní starostka, na Den obce se přijeli podívat i lidé přes polní. Jen málo kdo by ale čekal, že přiletí i slečna z New Yorku. Where are you from? Odkud jste? Z New Yorku. Dobře, a co děláte tady na Jižní Moravě? Přijela jsem navštívit svého snoubence a jeho skvělou rodinu. Jste v České republice poprvé? Ne, už jsem tady byla tak pětkrát. A co si myslíte o této akci? Miluju to tady, hlavně guláš. Nic takového asi v New Yorku nemáte, co? Ne, určitě ne. A co si myslíte o tom představení, které jsme viděli? Byla jsem nadšená, protože jsem to ještě nikdy neviděla. Můj snoubenec mi posílal videa, ale nikdy jsem to neviděla osobně. Jste na Jižní Moravě, takže máte ráda víno? Velmi. Můžeme se na Den obce těšit i příští rok? Věřím tomu, že jo. Chtěli bychom na to navázat, protože vidíte, že akce se zdařila, takže chtěli bychom pokračovat a snad příští rok dáme druhý den. Jako moje, tvoje, naše. Naše, tak jo, tak to beru, tak výborně, jdeme, vemte.